Vážené přítelkyně, vážení přátelé, dovolte mi představit, co se povedlo v roce 2015. Klíčové pro Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy bylo vyjednání rozpočtu, protože, jak všichni víte, podfinancování našeho školství díky předchozím pravicovým vládám je obrovské. Zejména jsem ráda, že se podařilo přes střednědobý výhled, který byl katastrofální a znamenal miliardu ztráty pro vysoké školy, operacemi mimo rozpočet najít 800 milionů korun a z vysoké školy stabilizovat. To je klíčové pro nás politického hlediska pro dostatečnou kvalitu vysokých škol a také pro zajištění dostatečného množství přijímaných studentů z hlediska toho, co od nás předpokládají naši voliči jako rodiče a jako studenti. Jsem ráda, že se podařilo vyjednat 500 milionů korun navíc, které míří přímo na podporu sportování dětí a mládeže do regionů, to znamená do klubů, a mohu avizovat, že v příští týden začne Ministerstvo školství vydávat rozhodnutí. Úspěšní budou z povahy věci všichni žadatelé s ohledem na 3400 žádostí, které jsme obdrželi, a dotace na jedno dítě pro rok bude 1000 korun. Vzhledem k tomu, že částka, kterou jsme věnovali na podporu dětí a mládeže do klubů v tomto roce, je velmi vysoká, budeme vyhlašovat také druhé kolo. Jsem tedy ráda, že v regionech v roce 2016 kluby, a také vy bez pochyby pocítíte, že sociální demokracie skutečně sportování dětí a mládeže podporuje. Současně jsme navýšili peníze do regionálního školství poprvé po 10 letech, a narovnáváme tady předchozí pravicové vlády, jsme reflektovali ve finančních nárocích to, kolik dětí skutečně v našich školách učíme. A reflektovali jsme to, že jejich vzdělávání něco stojí a že učitelé neučí z hlavy, není to tak říkajíc zadarmo, a je třeba je také je podpořit v rámci výuky. Zrychlili jsme čerpání evropských prostředků, v tuto chvíli to vypadá tak, že OP VAPFI a OP VK je vyčerpáno na 97%, což samozřejmě je mnohem optimističtější stav, než jsme předpokládali. Zajistili jsme délku pracovního poměru pedagogickým pracovníkům, jak učitelům, tak podotýkám například asistentům pedagoga, na to, abychom garantovali, že budou zaměstnáváni nejméně na 12 měsíců, dvakrát za sebou, následovat musí poměr doby neurčité. Současně jsme z hlediska podpory sportu v souladu se sociálně demokratickým programem podpořili školní sport a také sportování veřejnosti. Věřím, že v roce 2016 také toto v regionech pocítíte a společně se s reprezentacemi krajů domlouváme na podpoře sportování a jeho propagaci díky tomu, že máme také olympijský rok. Co se podaří v roce následujícím? Věřím, že se nám podaří prosadit v poslanecké sněmovně kariérní řád a také změny financování regionálního školství. Chci říct, že kariérní řád je jenom část úspěchu zlepšit naše školství a postavení učitelů a kvalitu vzdělávání našich dětí. Pokud současně s kariérním řádem a s podporou profesního rozvoje učitelů nepodpoříme také oživení úplně mrtvého platového ohodnocení, to znamená, že tarify jsou nízké, představují polovinu platu ostatních vysokoškolsky vzdělaných a státem zaměstnávaných zaměstnanců, osobní příplatky jsou něco, co neexistuje, stejně jako odměny, tak pokud s kariérním řádem neoživíme toto, nebude kariérní řád fungovat. Dokončíme novelu vysokoškolského zákona, tady děkuji za podporu kolegů našim senátorkám a senátorům, protože vše spěje k tomu, že novela bude podpořena a bude mířit k podpisu k prezidentu republiky. Proč je pro nás vysokoškolský zákon důležitý? Zavádí se Národní akreditační úřad, který nahradí akreditační komisi, zkvalitňujeme akreditace na našich vysokých školách a činíme první krok k tomu, abychom do konce volebního období se dohodli na tom, jak změníme financování vysokých škol i s ohledem na podporu technického vzdělávání, s ohledem na nákladovost například přípravy našich lékařů, našich zdravotních sester a podobně. Současně chceme schválit školský zákon, tady děkuji za podporu poslancům a poslankyním sociální demokracie a hlavní důvod, na který jsme pyšní z hlediska novely školského zákona je, že podporujeme předškolní vzdělávání. Kromě povinného předškolního roku od 5 do 6 let, což je náš dlouhodobý, řekla bych 20 let programový cíl, zavádíme nárok na přístup do předškolního vzdělávání od 4 a následně od 3 let. Poprvé tak nečiníme navrub rozpočtu obcí nebo navrub kapes platů
našich učitelek v mateřských školách. Poprvé máme také dostatek národních a také evropských prostředků pro to, abychom skutečně předškolní vzdělávání našich dětí zlepšili. Dámy a pánové, na zároveň chci říct jenom jedno dlouhé souvětí týkající se tajemného slova inkluze. Je to velmi často skloňované slovo, zejména v rámci jednoho deníku, který teda při vší úctě k médiím podle mého soudu vede zcela bezprecedentní kampaň. Dámy a pánové, mám smutnou zprávu. Inkluzi nelze zastavit, bohužel probíhá, nebo já doufám, že bohu dík. Od roku 2005, kdy naše sociálně demokratická vláda prosadila nový školský zákon, se v našich školách vzdělává 90 tisíc dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Jsou to děti znevýhodněné, ale také nadané. Z těchto 90 tisíc dětí, které se vzdělávají jak v běžných školách, tak ve speciálních školách, teď pozor, teď to přijde překvapení, 70 tisíc těchto dětí už v běžných školách je. Pokud po mě tady nikdo nechce, abych je vyloučila v rámci běžných škol, tak věřím, že mě podpoříte v krocích, které činíme. Protože my činíme jenom to, že zachováváme speciální školství a tam, kde učitelé jsou bez podpory a bez peněz a sami, dáváme peníze. Potřebuju, aby novela školského zákona skutečně začala být účinná od 1.9., protože nám to umožní konečně narovnat rozpočet a promítnout nárokově a bez jakýchkoliv debat s ministrem financí tyto nároky našich dětí, které už existují, do rozpočtu. Děkuji vám za pozornost.